jednotka, dvojka a vysílání naživo jako live, tak večer bude po dalším nebylo. Ale teraz už dávno je, že je jednotka. Dvojka ještě není. Já se musí ještě načítat. A třetí. Vysílání naživo. To bude dneska. Já mám tu kameru a nemůžu. Čila. Dneska nějaká rýmečka. No to je nové. Králíček. Tam a hore nic není, nám co iba oblaky. Jak to nevidíte. Toto je to live. Je. Vypověděl. Webkamera, zpráva. Alebo prenos. Jako live. Teď mi už něco píše, že jak se to startuje. Teda jsem dorobil. Požádal jsem přístup priamým prenosem. Je tato funkce k dispozici v vašem kanálu, ale plňáme prenosy, alebo okamžitě začal vysílat. Nice. Funkci priamých prenosů budete mať k dispozici za 2 hodiny. Nice. Toto video bude mať 2 hodiny. Really? A nevím, či mi to půjde. GG bro. Takže můžu tam toto vyjde 45 minut. Dohodneme se tak. Really nice. Really. Za 40 minut mi to dá vědět. Tak, jdem hrát Claudiona. Nejde. Čekajte, to nějak podařím. Nice, ještě to nemám. CS, už to mám. Nice. Jsem to dal. No, tady to už mám. To jsme zapnuté, no. Co náhodou? Jo, 14. noc. Jo, 14. noc, 5. Školná Klaudia 5 a 14. noc. Nice. Co to je? Já tam dám V. What? Dobré, já jsem tam dal V. Jako vtip. Bosk. Včela. Bezpečnost. Bezpečnostní není. Ľudský. Voďovoď. Kožuch.
Ponožka. Co dostanu na Vánoce? Asi ponožku. Já chci mít PlayStation, alebo počítač. Dostaneš ponožky a učíně a nové noty, aby si mohl furt sa iba učiť. Už je jasný, že zase světa, ale nevím, proč to je. Já jsem musím, ale nevím jak. Když budu velký, budu vytvářet věci na YouTube. Ale když budem větší, ještě větší, budu vyrábět věci, takže se na učení zapomene úplně celé. Keď sa na to díváte 16 ročný na moje video, alebo 20 milionů ročný, okolo 100, alebo 50, okolo 50, tak to sa asi nedožije. Ale keď 16, tak možná jo, protože to já budu mít asi 60 rokov. A to bude za 51. Takže nevím. Kdo má 50, tak nevím, asi ne. Ale jo. Keď sa na to díváte okolo 18 alebo 10, no, tak jo. Nice jiný games. Ponožka. Jak to? Ponožka je dobrá. Boss. Jak to? Že bosk ponožky a kozub roztrhá ponožku je špatně. Husa kozubu a ponožka dá bosk kozubu. Bosk. Tak počkejte. Brrr. Co? Brrr. Tak napíše mi to. Co? Mama, co to píšeš? Já se musím dostat odpojit ten. Ne! Mama. Co? Au. Moja fusa. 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 Jo. Já jsem si tady asi zatloukal chareby. Jo. No, tak. Co? Halo, tak napíšu. Ne. Tak to píše.